Dobrý večer, vítám vás na tiskové konferenci po utkání 22. kola kooperativy NBL mezi UBSK Praha a NH Ostrava. Nejprve bych poprosil o zhodnocení dnešního utkání trenéra hostů, pana Pavla. Děkuji za slovo, já bych chtěl pogratulovat domácímu vítězství, chtěl bych pogratulovat postupu do jedničky, chtěl bych pogratulovat opravdu k její precizní obraně, která se mi neskutečně líbí, nejenom mě, ale opravdu celé publice, opravdu tak, jak vy to děláte, prostě obraně, to je opravdu neuvěřitelné, takže klobouk dolů před váma, ještě jednou gratulovat tomu vítězství. Co mám takhle, co zpět k tomu zápasu, co bych takhle já prostě vytýkal, my jsme hráli velice dobrý úvod, opravdu se nám dařilo, že jste nám střelecký a tak dále, ale bohužel máme dnes strašně špatně, jako máme v obrané fázi jsme, jo, opravdu tam jsme velice špatní, kdy dnes my si nevypomáháme, my si vůbec nevěříme při hře jeden na jedno, kterou jsme dneska opravdu velice dobře bránili, ale opravdu dnes my si nešpatně vypomáháme, kdy nevidíme vlastně hráče a z toho nám dávali body. Jo, začal to vlastně Grund, který nám dal prvních 7 bodů, který to stál ten náskok. No, takže takhle. No. Jinak to asi z mé strany takhle všechno. Děkuju, poprosím trenéra domácích. To je stejný slovo. Děkujeme za gratulace. Jo, Vádek, jak by Ostrava start really good. And the same in offense. They started with good, you know, shooting, they score everything. Ostrava začala velmi dobře především v útoku, kdy výborně střílela a trefila téměř každou střelu. But in this moment was the key that we didn't panic. We stick to the our game plan. Ale v tento okamžik bylo klíčové, že jsme nepanikařili a drželi jsme se toho svého zápasového plánu. What we talked before the game and what is our task for the game, how to play in D. Zůstali jsme u toho, co bylo naším klíčem k tomu utkání, co bylo naším golem, naším cílem k tomu utkání a to bylo hrát obranu. And another side, when we start to play the same in another way in offense. Na druhou stranu, když jsme to pak přetavili v ten náš útok, we make this difference 10-12 points and we keep it almost to the end of the game. Udělali jsme si náskok nějakých 10-12 bodů a to jsme se pak snažili držet až do konce utkání. In office in the second half we have the same, you know, put this whole percentage like shoot for 3, for 2 points because we have now I think this is our record that we have 19 assists. V druhé poločase se nám dařilo něco lépe střelecky, drželi jsme dobře ta čísla a to nasvědčuje to, že jsme měli 19 asistencí, což je asi pravděpodobně náš rekord. So this first part is finished. We are already focused on the second part, you know, and now we have enough time to work, especially on ourselves. První část je za námi, my už teď se soustředíme na tu druhou část a máme před sebou hodně práce. And I hope that the fans will come in bigger numbers, especially in the second part, because we will need their support. A já doufám, že fanoušci nám zůstanou věrní a přijdou ještě v daleko větším počtu a že jsme svou hrou při základní části přesvědčili, aby se to zaslouží. I wish Ostrava all the best to the end of championship. That they are not bad team, but just to keep it a little bit longer, 40 minutes it's a game, and I know that the coaches are good, they're working good, you know, and then you will make your job. Já přeji Ostravě všechno nejlepší do konce soutěže. A vím, že je to někdy těžké hrát celý 40 minut, ale Ostrava má dobrý tým, dobré trenéry, jsou dobře vedení. Ale tuším, jak je to složité, protože je to koncentrace po celý 40 minut. Yeah, and today they show big desire, they want to win, this is the most important, and I believe that this will keep them in this previous game. Yeah. Dneska ukázali velké odhodlání jít po té míře a to je vždycky základ úspěchu a věřím v to, že si tento přístup uchovají ve skupině.